nachystanej. Východ slunce. Tak, s radostí do druhého kola. Tvorci z Bčka, jak se vám to líbí? Menší Jan. A víte číslo? Nevím, nedíval jsem se. A Ačko nebo Obr? Obr. A ještě jednou teda jméno? Menšík. Menšík Jan. Ano. V Kroměříži. Ano. Tady to mám. Martin, ty jsi zazná Obra? Jasné, tak já už jsem ho... Prvý ročník se bol, češ? 2014 bol prvý, ne? Hej, tak som bol. Ja už viem, o čom to je. Už tu machle. To je trojce. Teraz si YouTuberu. Tak na brdským úplne. Tady nám to ešte všechno spí. Ale obři už se chystají. Jdem na to. Čau, dobré ráno. Dobré ráno. Františku, ty jsi nemohl zase dospat? No, nás dá. Všichni ty, kteří pravděpodobně tady v Holešově teď ve 4 hodiny 50 minut a 26 sekund spí. Zdár, Zdeňo. Zdár. Zdár. Hola, hola. Zdár. Zdár, jo. A co radíš? Taky. Ty máš nabitý kapse, kurva. Kurňa, to je. Já počítám, že to bude hodně dlouhý. A co radí, Martin? Minuta rozhodně nějaká. Od auta sem, že jo? Výzva, kterou je prostě potřeba dokončit. V jakém čase? Není úplně důležité. Já jsem velmi rád, že mám tady na startu společně také místo starostů z Pavla Karhana, který v tuto chvíli velmi rád předá mikrofon, aby vás přivítal ve svém krásném. 3, 2, 1, start! Ty si dáváš. Východ slunce. No, není to nádhera?
Grapy poprvé. Viléme, tobě se chtělo vstávat. Však říkám, jestli se ti chtělo vstávat. Třináctý kilometr a země leje jak za deště. Někdo přede mnou, někdo za mnou, to je teprve 20. kilometr. Se lekl. Hadík. Hadík.
z hůru. Marťas. Co? Ahoj Marťas. Ne. Dar. Hezký. Teplý. Jasně. Jasně. Honzo, ať to šlape. Díky, čau. Čau. Vodu, vodu, banán. Jo, a doplnit bidon, jestli můžu. No jasně, no jasně. Jontem. Jontem, dostaneš. Tady máš ten, tady můžu jo, nalít. Jo, banán. Banán. Chci říče, banánu. Jo. Teče ze mě jak z vola. Opatrně!
se blížím na troják. A před malou chvíličkou v Holešově odstartovala trasa. A já mám za sebou 50. Jo, on doplnit. Jo, tak, doplnit. Jedu. Tak s radostí do druhého kola. Jsi pravdě, jo? Jo, vím. A takovouhle spojnicí se vracíme na Grapy. Do obce Rusava. Pardus. Tak co, borci z Bčka, jak se vám to líbí? Jo, obr.
Tomáško! Jont. Tady máme Jont. Nebo chcete svůj do svojeho? Tady máme. Tady. Díky. Ano, prosím. Jak to jde, dobrý? Musí. Bahno někde? Já jenom trochu. Tak, po druhé na grapy. Jo, grapy, jo. Grapy, že to je stopce? Jo, dík. A kopec je nakloněná rovina. Ona musí být, ne? Jasně. Ještě, nedokaj to jde, víš. Na tím dole půjde. Tak jdem na to. Doplníte mi vodu? Vodu. Ne, já chci do svýho. Jo, jo, je. Voda v pohodě, jak mi, ale jak mi zase hodí vodu. Díky. Thank you.
doleva. Čas si dá dobratu. Já bych poprosil do bidonu, ještě potom mají. Tam chceš co? Půjdem čáky. Můžu máznout vytaz? Na místě nebo hnedka pojedeš? Ne, nepojedu. Musím spočnout. Dík. Ok, dobře. Jdem? Ne, já musím spočnout chvilku. A něco doje, pojezd. Jsem za Trojakem a před chvilkou odstartovalo z Holešova Bčko. A já mířím směr Semetín. Budu muset dále chvilku spočnout, protože mám nějaký jehličný problémy. Křeče v břichu. Jo? Akorát by mi nebyl báchor. Já si myslím, že tolik chceš dát. Ty vole.
Pojď, pojď. Dobrý všechno? Jo. Jenom křeče v báchoru. Dobrý. Jasně. Bylo líp, ale co naděláme. Žaludek stávkuje a tělo mě ani nepustí do vytrvalostních teků. To je trápení. Změna, vracíme se ke staré trase. A říkám, já mám úplně pialový nohy. Ještě. Pěstická lož. Jo. Jdeš retro, jo? Smajlík je tu furt. Plně jalový nohy.
To bude stojka, jo? Stojka? Mhm. Nechci. Jo, to nenaděláš nic. Strašný trápení. Velký problém s žaludkem a nejsem schopný tam nic dostat, kromě banánů. Já se spánkový deficit, jsem noci nemohl spát, jo, tak úplně to jsem mlátit. Já se bojím si dát gel, aby mě to nakoplo, protože křeče v báchu ve všecko. Velký špatný kluci. Je paráda. Tak jenom točit nohama a nějak dojet. 123. kilometr, skoro 8 hodin. Do cíle zbývá 50 kiláků. Musím se na chvilku sednout. Kouše to, jo? Co? Kouše to, jo? No, něco mě kouslo. Tak děkuji, že tomu nezachutnáš. A to dneska nemám. Magnésko? Magnésko nevím. Magnésku, hoj, všechno vypili? To? Všechno vypili nebo máš? Co chci, Magnésku? Jo. Tak. A to je všecko, co zvládnu.
aby mi šlo dolů. A nahoru je to problém. Pojď. Překvapko, jo? Hej! Hlohovec. Pravá, pojď. Au. Jdeš? Jeď. Dobrý. Ahoj. Nepotřebuju nic. Ne. Ne. Kára, to zabalím. Co to? Zabalím. Nekecej. Jo, mám od půlky žaludeční problémy. A nemůžu do sebe nic dostat, takže úplně. A nechceš hlt emiálko pívat? Ne. Je to špatný. Vážuji těsně před sebou, víš to? Jo. Před tebou.
Fandí mě! Přijela tak půl minuty před tebou a teď odjela. Jo, já tu mám pivo pro tebe, nechceš? A no, mě alko. Já se přes Ruslavu přiblížím do Holešova. Závodníci přijíždí s tama. Si zkusíme nějakýho počkat. Doleva, doleva. Pozor! Díky! Tak už jenom kousek to máš. Bež aspoň na videu. Tak se měj, já končím. Tady není cíl. Já vím, a já končím. Pozor, přejmě. Díky. Libor Pořízek. Ne, dojel jsi to? Zdeněk, Ohtava. Já jsem od 90. s prázdným žaludkem. Takže jsem byl rád, že jsem dojel ten Semetín. Tu Držkovou a z Držkové jsem jel přes Rusavu. Nebo už na ten Semetín, to jako si myslí, že přežiješ ty dvě zaváděcí kola a pak je to kurva ještě tak bolavý. Jako. Však to znám.